Jetzt kannst du wieder Mutterschuhe wieder. Hey, jetzt halt funktioniert. Am Dienstag. Ja, jetzt kannst du sagen, mein Bein abbeben. No. Was hast du doch gehabt, hä? Ich kann so. Ja. Und spart smutný příběh, no nic. Tak já půjdu po tady těch tyčích, nebo co to je. Mnoho lidi bude z toho ovládat hrozně špatně. Mimochodem lidi, vůbec nebude fungovat safe, já jsem si tím naprosto jist, že prostě na tady na tom nebude fungovat ani safe. Protože jsem jednou zkoušel takovou mapu, která měla 200 stageů a měl to tam taky safe, ale ono se to neuložilo, takže lidi, safe je úplně na nic a safe vám vůbec nepomůže. Safe vám prostě nepomůže, safe je úplně k ničemu a vůbec mi ani nefungoval a musel jsem musel to celý od začátku prostě od začátku. Úplně celý. Co pak já jsem Sonic nebo co? Já nejsem Sonic. Nejsem. No, ale jako zatím se mi daří, protože já mám 8. stage, fakt výborně, Petře, no, váž si toho klidně, dej si třeba nikdy na pivo, ne, kecám, já nepiju pivo ani náhodou. Já jsem starý už spousta let, no dobře, já jsem sice ještě mladý kluk, ale no to je. To je fuk. Ale dneska mě Ježíšek zlobí. No, to se dá dělat. Ježíšku, Ježíšku, ty mě nějak zlobíš. No. Hop. Tak já si tady budu kreslit na tabuli, to mě umírní. Aspoň, že tak.
Už mám 20. stage. Jsme na tom dobře, lidi. Uí. Mě už hrozně bolí ruce, jak jsem tady třískal. No, teď jsem zvědav, až zítra, no děkuji, děkuji za přátelství, to mě vždycky potěší, ale už mě hrozně bolí ruce, jak tady třískám normálně. Jo, mimochodem nedělám hrozně velkou sílu, jo, takže si radši nedovolovat, prostě i tak, i když jsem ještě malý dítě, tak radši si nedovolovat, protože já jsem hodně silnej, a mě teď úplně pálí ruka, jak jsem tady teď třískal. Op. Tak. Op. Možná lidi mě teď hrozně pálí ruce. Lidi, já vím, že to sice... Já už budu třískat. Mě už dochází trpělivost. A ke všemu jako bonus jsem na třetím místě. Zajímavý. Tyjo, lidi mě hrozně pálí ruce. Jau, to pálí, to bolí. Jau, jau, to bolí. Hrozně. Ne, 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 trofej se nechci. Oj, ne. A ne. Ach, mě už bolí ruce, já už nepřežiju. Já si vezmu normálně pistol, ukradnu policajtům pistol a půjdu spáchat sebevraždu. No to... Ale prosím, ať si to ulož. Prosím, ať si to ulož. Jo. Já už tady budu třískat. No, dobrý den, pane Apple Pen. Dobrý den. Dobrý den, pane Apple Pen. Počkat lidi, já jsem si teď vzpomněl, že by jsem někdy k tomu mohl přidat tu písničku pane Apple Pen. Na začátek videa. Dobře. No, já jsem si jenom vzpomněl na takovou aplikaci, že jakoby, no, ta aplikace vás stejně bude zajímat, tak já mi je nemusím ani říkat. Prosím, ať se celou uloží, dělej, ulož se! No. Tak a můžu jít tudy. Jsme na 26. stage. Je. No, paráda. Paráda oší, pohoda. Paráda oší, pohoda. Počkám, až se mi to uloží. Teďko můžu tu... Ne lidi, já se neopovažím nikdy třísknout do stolu. Tyjo lidi, kdyby jsem měla třísko do stolu, tak byste normálně spadli. A to já nechci. Vy teďko lidi tady sedíte na židli a koukáte se mnou tady na kameru. No, tak. Já to zkusím. Takhle. Ve slow modu. Ty... Já už tady třísknu botou. Třísknu. Hele, fakt vám prásknu do ohně. Oh, tak dělej, dělej, sakra, ulož se mi, checkpoint jeden. Vydám vám, jakmile se to neuloží, tak zase tady budu trpět jak nějaký malý, nebo sto letá, nebo sto letý dítě, tady budu žvát jak sto letý dítě. Ale fakt už, já. Proč mi to děláte?
A teďko tady nemůžeme podvádět. Ne. OK. Tak to jsem teda zvolil. A... Jo, tak... Aha. Tak to jsem si teda neuvědomil. Já už jsem si myslel, že jsem to asi urád. Ty jo, a... Ne, lidi, já nejsem naštvaný, jsem happy. Jo, každý je happy, to už z vás můžete znát všichni. A je správná zelená. Easy peasy, že jo? Yes, yes, dal jsem to, pohoda. Já jsem to dal, já jsem hotový mistr, já jsem to totiž dal. Já mám hotový celý tycoon, neboli stage, mám všechny hotový a oni ne. Máme tady nějaký jazyčky, nebo nějaký crcavky, crcavky, prcavky. Hele, můj kámoš! Čus, kámo! Ahoj, tati. Dáme polívku a lék, jo? OK. Tak jo. No, nečekal jsem tě. A začít. Proč? Ty jo, ale nedivte se, on má teprve čtvrtý stage a já mám 32. To je jo, hoši, já jsem teda pěkně daleko, ale podle mě tato mapa jich má stovku. Pokud se nepletu, tak tahle ta mapa jich má asi stovku. Pokud se nepletu. Počkat, počkáš, plus. Jo, teď to tady za námi mizí, ale hodně dobře udělaný, hustý. Tak lidi, to je teda hustě udělaný. Sorry, kámo. Takže lidi... Takže lidi, pokračujeme. Takže lidi, teďko tady budeme. Takže lidi, za chvilku budeme končit, protože já jsem se dneska už natrápil dost, takže nečekané přivítání od kámoše. Ale nečekané přivítání, to je něco, hej lidi, to je fakt super název pro dnešní video. Super, tak. Tak jo. Takže lidi, pokud se vám dnešní video samozřejmě líbilo, nezapomeňte dát like a odběr a to bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čos a vítá vás tady pan Pineapple Pen. Pineapple Pen, čos!